Tak a už mě tady máte zase. Mě se jen tak nezbavíte. Zrají vás youtuberka i na deb, kterou jen tak něco nezastaví. Jo hej, co zase s tím je? Teď to ještě před chvílí fungovalo. Zdá se, že mě tady chce snad zastavit bobladač. Pochopitelně se tam... Nebo mi tohle tady... Jo. Já jsem tam měla ještě nějak prostě tu šipku, že mi to běhalo někde zkrátka úplně jinde, ale nebudeme se zdržovat. Rovnou na to vlítneme zpátky do opery, protože minulé se nám to skoro se nám to povedlo. Ale bohužel, ještě není všem dnům konec. A bohužel se to hned na začátku dělá zase, že to prostě nejde. Tak Lado, hele. Lado, co je za problém? Tak asi budu muset udělat krůček malej dopředu a takhle to zkoušet postupně. Jo, zapomněl jsem. Jak si nějak říct. Že už jsou to vlastně 2 týdny, co se mi konečně přece jenom povedlo zprovoznit na počítači, na Dreamcastovém emulátoru. No hurá! Jsme nahoře, hurá! A teď bych mám zapomněl, co to po mně vlastně chce. Je nějaký podezřej ticho hlavně. Už je tam ne, zpátky. Tyjo, říkám si teďko hlavně neblbnout. A hlavně jít dál dopředu. Ne, milá zlatá, já tě asi trošku zklamu, protože my úplně nahoře nejsme. Sakra. Musíme ještě tady? Je. No jo, jak jsem říkal, zklamu tě. Neříkal jsem si, nemám Dreamcast, nemám PlayStation 2, 4 už tak ani zabohané. A stejně jsem se konečně mohla vrátit Resident Evil Code Veronice. Takže super, opět taky nějaký starší informace, které se mi povedlo během minulého týdne zjistit, volně Resident Evil 2. A co to melu? Remakeu 9, no jo, to je tím, jak poslední dobou hraju ten starý Resident Evil 2, tak proto pořád říkám Resident Evil 2 a nějak mi nedochází, že to vlastně 2 není, ale 9. Nejdřív jsem si říkal, za jakou pa Jill tam budeme hrát, jestli to bude taková ta Jill prostě z toho remakeu jednička, nebo jestli bude z remakeu toho z té trojky. Naštěstí se teda ukázalo, že bude z remakeu trojky, což je teda pro mě sympatičnější Jill než ta takzvaně pro mě prapodivná její verze v remakeu jedničce, to se mi tam nějak jakože moc nezdála. Jak pas mi to... Tyvogo. Jej. Je tu menší problémek. Tak buď jsem nějak trošku mimo. Já ale tyvo, jak se nějak... Vůbec pořádně nevím, co mám dělat. Já jako vím co, ale nevím tak trošku, jak se tam mám dostat. Počkat, já už asi tuším. A to tam zpátky nevezeš, tudy. Počkat, dopadne to dobře tady? Ne! Ne, nedopadne. Ona se za prvý ani nechytla.
Tě, my to se neuděláme ani za tu hodinu, ty vogo. My to se normálně nedáme. Takže se tam má prostě jako pomocný charakter objevit i Barry s Chrisem, takže opět další klasický postavy, co už jsme tu měli, takže super, my určitě fanoušci to uvítáme. No a tímhle by si to mělo to, ne? Zavřít. Teda takhle otevřít. No tak dobrý. Na to, že mám vlastně volno celý víkend. A natáčím v normální den, ve který je zvykem, i když prostě u Tomb Raideru je zvykem, že prostě publikuju v neděli ve 4. Ale jinak bych tu trubu zkrátka nenatáčela, to bych byla buď ještě v práci, co je nějak těch 8 hodin teďko, anebo bych se nějak tak vracela, nebo bych byla zkrátka úplně hotová, že bych na nějaký natáčení neměla vůbec pomyšlení. No, teď jsem si to tady zavřela, ale to byl úplně vlastně zbytečný krok. Jsem jebnu tady len tu ten krám. To. Něco se nám někde otevřelo, já úplně ale už přesně vím kde. Ještě musíme zatáhnout tady. A hele, hudba. Klasický soundtrack, takže myslím, že asi dobrý. Pak tam mají být nějaký takový ty stalk enemies, prostě ty, co vás stalkujou. Jako prostě třeba ve starých bylo monstrum Nemesis, nebo Pan X, nebo prostě třeba v těch novějších Jack Baker, nebo Lady Dimitrescu. Jako musím se přiznat, že mě normálně bylo líto tak trošku zabít Lady Dimitrescu, protože to fakt byla úplně skvělá postava, kterou nějakou dvou lidi měli radši než Leona. Aha, tak já nemůžu takhle nadávat, jasně. A je mi jasný, že on po mně začne střílet. Nebo ne? No tak si počkej ještě, no. Až to uděláme. Díky za náboje. Ne, to je jenom na tuto. Sakra. A to je nějak divný celou dobu. No a teď pochopitelně to musíme zase celý poplavat. Ty na to tady zase ovšem prlej zvidím, takže zase budu muset vzít fléry. Jako, my to už měli tu úroveň stihnout a místo toho tady máme samý poslední zmatky. Hudba byla, tak se to mělo otevřít. A já koukám, že se to neotevřelo prostě, já jsem měla otevřenou odpona a takhle se ze mě asi jako těžko dostaneme, ne, že jo? Ať přemýšlím, jak přemýšlím. Už jsem ženou udělala. A pak ještě přišli nějak, s nějakým nápadem, zase jsou to jenom konspirace, co by to, jak by to tady Vítka mohla vypadat. Ale to si právě myslím, že by u Resident Evil moc neprošlo. Že to jako otevřený svět, to fakt prostě ne, že jo, to se na místě taky nepozdává, především, co jsme hráli, prostě nějaký Resident Evil, prostě to máme najetý a je to takhle celou dobu v pohodě. Tak si myslím, že by tohle nebyla dobrá nová inovace, ale spíš by to šlo pěkně dolů. Než nahoru a zase takový to teď to vyhráv, teď to zachráň a jako co teď. Takže se musím pořád někde flákat a zdržovat se. Jožušu Maria. Mě tady fakt dneska vynervovat prostě. Jako,
proč prostě. Hej, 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 neběhej. No normálně ty vogony asi. No to jsem měl ještě plánečky s třetím dílem trošku, ale asi je budu muset zavrhnout, protože já budu fakt ráda, když dodělám vůbec ten prvotní plán a že to pak nechám bejt. Prostě. Takže jak říkám, oddychnem si a prostě konec Tomb Raideru. Už v životě nevezmu do ruky. Otevři to. Otevři to. Nejci mi z toho nějak hrozně začaly teďko potit ruce, to je, což mi ještě taky moc nepomůže. A začínám se prostě děsit, že tohle nějak asi nedopadne dobře. Aby, říkám, doufám, že se prostě nese něco. Že to budu prostě muset ukončit dřív. Hele, musíme promačkat všechno, co půjde. A nemám se to zatáhnout třeba víckrát, jakože náhodou. Hele, teď vidím, že se to otevřelo, teď už tam vidím ty znaky toho Marka Bartoliho. Tak, a teď to půjde, ježišmarja lidi, tam je nestrácet hlavu, že jo? Teď už jsem lidi v málem ztratila. Jsme za oponou, říkám, mi tu zatracenou noc, která ještě pod minula pokračuje, mi tu noc v opeře dokončíme, to by v tom byl čert prostě. To by v tom byl zatrojený starý bug. Máš správný, že nemáš jenom ty obyčejné pistolky. A nemám, dobrý. No jasně, já jsem se bavit počítala. Jej. Vlastně, na co se taky nesmí zapomenout. Dobrý. Aha. Ale jak jsem si všimla, tak první díl toho remasteru, super, prostě přestovku a pak to nějak začalo klesat. Až by to div neklesl, ano. Ale říkám, já vás chápu, nejdřív je to pro vás něco nového, pak už to začne být ohraný. Protože je to pořád furt to samý dokola prostě, ale říkám, nebojte se. Příště přijde změna. S jednou šíleností z 90. podle jednoho 90. seriálu z Nového Zélandu z řecký šílenosti, pak teprve uvidíte, o čem jsem to tady celou dobu takzvaně div, jak v hádankách mluvila a cože to vlastně má být. No říkám, držte si klobouky. Video vyjde normálně v sobotu, jak tomu prostě normálně bylo Uncharted. A pak by prostě od prvního týdne v lednu, jak jsem se rozhodla, žádná hlasovací anketa nebude nakonec, tak by prostě pak mělo být Alice Madness Returns. Krásně jsem si to namodovala, že jsem pánem hry a prostě, že mě tam fakt prostě nemůže nic zastavit, ať je prostě fakt jako jistota, že to dohraju a hned zjistím takový to, že už prostě nejsem schopná to dohrát. Tak takhle. Já jsem si ty skoky namodovala tak moc, prostě výšku, jak můžete vyskočit. A já pak vyskočila úplně na nějakou plochu mimo. Pak jsem teda pochopitelně chcípla. Protože prostě už jsem nevěděla, kam se vracím a najednou jsem prostě začala padat do prázdna. A ona mi prostě padala furt ještě někam do nekonečna, že jsem to musela prostě restartovat.
No, abych to nerozstartoval v mém teďko, když říkám to slovo. Takže jsem to celý nějak prostě bagla. Já si říkám, dobrý. Tady je věc, že je tady hrozná tma, ale nebudu zapínat hned fléry, udělám to takhle. Hello? Ježišmarja. Vůbec se mi nelíbí to, co slyším tady na to houpání těch pitlů. Vím, že to bude hrozný. To mi nemusíte říkat, to já vím, že to bude šílený. Je mi jasný, že se tam netrefím, mě je to prostě jasný, že to nepřeskočím rovnou, to by byl zase moc údiv, že jo? Ještě mě tady otravou ty kroky toho chlapa tamhle, co je na toho kašlu. Ne? On to prostě nejde. Říkám, já bych ho nejradši odpráskal, nebudu se prostě vracet. Laro! Jo, dobrý, dobrý. Máme to? Nevím pořádně, k čemu je tohle. Tak jo, pozor, pozor, jdeme na to. Jdeme na tu hensu houpající šílenost. Varo, dozadu. Bože, a teď to bude šílen. Teď to bude jo, uložit. Ne. Ty vlogo, ne. Bogo! No to se nedá teda. Dobrý! Máme to! Teďko zase savenout. Teda počkat, nejdřív životek. Ještě připravit granátomet. Po nás tu je chlap, nevím s čím, a pes. Tak pozor, no 400 a pes. Tak jo, granátomet. Teďko save note. Tak se na to. Jasně, teď mi ještě bacila bedna, pochopitelně. To se, to taky bylo jasný. A ještě jednou save note. Říkám, tady se pak jeden už saveuje, ale je to lepší, než pak litovat. Já. Oho. Pes blbej. Nebylo by lepší, protože... Jo, si vezmu jako první. Sice to vůbec nevidím, ale... Máš smůlu. Hohoho, jaj, jaj, jaj. Tohle je ono. No tak, Larry, světlo, kde je nějaký světlo, vezmi si fléry a jdi na to. No, budeš světlo. Ježiši Maria, co to nedělej, Laro, les. Ty vole. To mi uniklo. Jak to je říct, ty bogo. Aha, ono má pořád ten granátomet. Sorry. To už teďko vlastně nepotřebuju. A to se nějak musím dostat k tomu tlačítku, co je tam vzadu. No, ještě, že jsem se chytla. Tak. Jak pak tam vlezem? No.
já to musím přepnout na tuto, protože tady jinak hrozná tma. Ne! Zatraceně, já jsem spadla všechno znova. Říkám, já si fakt pak tak oddychnu, že jste to v životě neviděli, jak jsem si oddychla. Teďku udělej zase, teďku udělej backflip. Já vím, že to asi až moc kombinuju, ale... Já prostě potřebuju mít jistotu. Už si to nepodělám teďko. Jako já si myslím, že jsme to podělali už dost a pořád se nám počítá vlastně ten čas. Tedy říkám, jsem zvědavá, jak to dopadne prostě. Zase to neudělala káča. Jo, jo, jo. Jsme tam. Zase dozadu. Teďko sem. Jo, ještě, že jsem se chytila. Ja, hele, slyšíte to? Tady jsou ty vrtule, jak jsme tam skákali. Yeah. No tak to byl teda moc daleký skok. Sakra, ty jsi zase flákla. Proč to nejde prostě? No je to buď moc daleko nebo moc krátce. A počkej, Lenny. Takhle bys to nezvládla třeba. Zvládla. No tak vidíš. Prej, takhle bys to nezvládla. Tak. A poslední uložení. Teďko fakt poslední uložení už. Tak, a padám z toho hangáru. Já vím, že tam na mě vleze ještě nějaký blk. Oho, já mám podat ten granátomet. Kašlu na tebe, už běžím. Sakra, nemůžu kašlu. Ohohohoho, a máš to. Tak, já vím, že tady je letadlo řve. A teď koukejte, to je se nějaký, to je úplně krásný západ slunce. Já tady bych řekl, že je to město vykreslený, to vypadá pomalu jak Istanbul. Já vím, že jsou to Benátky, vypadá to jak Istanbul prostě. Pardon. Prosím v jeden moment. Ta ženská typu nás vrátil z April Art, já vím, nejsme v Německu dobrý, ale prostě se mi to nějak tak stalo na ten moment. Tak, a ještě video s přemačkávanou grafikou. O. A ještě nám zbylo hodně času. Vlez dovnitř. Lara se dostane všude. A i ode všad, když ti někde zamknou. Kde nás zamknou. Jo, to je jako toucho v autobuse. Taková masařka. Jasně, opět máme klasickou tu cukavku a to je, protože mám tejtovanou verzi. A nechtěl jsem to stavovat furt dokola. Můžeme tam zatím slyšet krásně ten soundtrack z Benátek. No, a chce to soustředit se. On teď už to vypnul, chce takový to rádio prostě.
No, spadly tady na nás krabice. A to jsou nějaký keci. Na to, že to má být italský přízvuk, tak byste jen řekl, že to spíš nebude Rusáci, že jo? Jak má člověk chvíli v jedné grafice a přemne to na tu druhou, tak je to najednou nějaký hrozně divný. Rosy. A pak je tu vetřelec. Ne, on tě někdo majzne ze zádu. Pic. Ale Lara to pak v Chronicles udělala taky. Takže pozor, trvalo mi to hodinu 3. Jejejej. Secrety to vím, že nemám žádný. Sebrem přenesit 20 na 37, já vím, na to jsem pak kašlala, protože náboje, ale gánečku jsem ani nějak nepotřebovala. Zabití 45. Jako, že mě zabije 45krát, nebo že já jsem zabila 45? Počkej, to bych tam bylo tolik, abych řekla, že mě zabije 45krát, to bych dával smysl. Použité munice. 1046? Počkej, co? To je asi v obráceně, ne? Ale jak to, že mám víc munice, než jsem jí měla? Nechápu. Použité lékaničky 13, jo, taky dobrý. Urozená vzdálenost 4,14, jenom? Já jsem mají tolikrát neumřela, jako se spíš flákla a musela to vracet. No, krásně vyhlazen potom. Ještě dojedeme tuto video a pak, aby se neřeklo, že jsme tady tu trojku vůbec neměli, tak si aspoň projedeme v těch videích, ale doufám, že si teď záleží, doufám, že si pamatuju ten přeskakovací cheat, protože jestli ne, tak už to budu muset ukončit za chvíli. Jo, miluju to, pomyslím si svém čase. Zase, ukládat to nebudeme. To už se můžeme vydlábnout. A to de facto budu moci za chvíli odinstalovat. Tady pas jsme skončili. Kde jsi v džungli? Počkat, počkat. Tady jsme se neskončili, tady jsem skončila někde nějaký já. Takže počkat. Findec zbraně, zlendec zbraně. Aha, já musím vyndat ovladač, jasně. Vyndat zbraně, zlendec zbraně. Do zádu. Do předu. Udělat krauč. A Yeah.
want to be misrepresented by that retarded researcher you've just been with. Lara. I'm Dr. Willard. I haven't been there at all myself, but I saw you were doing rather prepared with John, I think. Indeed, I'm inspired. I'd like to offer you other work. What? Shoot the breeze with some of your other boys? No thanks. Fortunately, they were the only lab actually that this into the field. No. My request is for three other artifacts. This. The Infada tribe only had one artifact of this type. It's unique. Anyway, what would your interest in it be? I'll show you. It's not from India, rather an island near Antarctica. It is in fact a meteorite rock that has been fashioned and used by the Polynesians, who once settled there many, many years ago. See that? That's unique. An unknown material. So how did it end up here? Formed from the plants, sculpted by Polynesians, distributed by goons. Our excavations and investigations have led us to this. The Ceylon Diary, from Charles Darwin's expedition of the HMS Beagle. The only tales I'll have to tell are hours of bird watching, picking and pressing flowers, following them blasphemous ideas of the governor, Darwin. But this don't even concern me now. I'm just food, something more than vegetable broth in me. Today we find the impact. The only sign we're going to be doing is for meat. Pure, solid, blood-rich meat. The snow's run out. The tracks have gone. Just keep going. We're on its trail. Say nothing about this to the governor, else we'll be back having to hunt down that creature for his samples. Paul fell down a crevasse, okay? Okay, Stephen. Amen. Stephen was to be the only survivor of the four. When he arrived back in London, he superstitiously sold off his artifact. Having seen his pals murdered or killed with theirs, one here in India, one in the South Pacific, and one in Nevada. The places where I'd like to go. Sounds good to me. I'm
Not interrupting, am I? Not bleeding, are you? Not about to use this place as a dunny? No, and no. Good. Good. Just don't want any fly-carrying visitors in here. Right. I understand. What happened? Woke up in the jungle with one of those little blokes snacking on my leg, didn't I? Tribesmen. It isn't usual for them to eat out of a bone like that. Well, it was dark, and I never got the bugger, so I can't be sure. Something spooky is in that jungle. Our air carrier crashed up in the mountains. Every night some of my men would vanish without trace. Others fled in fear. Then this happened. So I brought the men down the shore for safety. Only for us all to be captured by this creature. Or some sort of sacrifice to their god who lives up in the hills. Though it seems I've not been invited to the barbie. Maybe you're the dessert. Ripe flesh can be a bit of a delicacy around here. For real? Listen, we'd better get you out of here. Do you know how the tribe crossed the swamp down there? Which stones they tread on? Yeah, but I'm staying put. With this road, I feel like a fill-up station to every diseased bug in the bush. I'd rather be the main course of the real feast. Hey, if you see any of my men alive in there, direct them to the north shore, will ya? Away from here. Of course. Israel Fayo, we fast in this day. You make plenty good flesh pot. You forget. I might be hungry myself. Famished, actually. Why did your ancestors flee from Antarctica so suddenly? Kuma, Kuma, bad place. Plenty flesh. Price of evil. New flesh. The sixth leader, Maoki, was born without a face. Terrible souls. Men afraid. Run! Set curse of Maoki on the land. No one good enough. But you still worship it? White tell a lady called here with magic Kuma Kuma stone. In a day, we celebrate the death of him, the Feast of Smile. One of our sailors. Where's the stone now? Plenty merry like you. I'll be sure to point that out to him. Thank you.
working for. What? You heard me. I didn't. Honest. What did you say? I said, who employs you? Ah! Miss Sophia Lee! Late 20s? Early 30s? Right. Yeah. For some people, like yourself, we get a special bonus. I could even be retiring from you. Then you might like to mind the bell. Happy retirement. So, you must be after Miss Lee, then. Business, not pleasure. Though obviously not for a friend of mine. You've hardly got the face for that. And you have? How moronic a question is that, eh? I don't even have a face, man. I came down here looking for work. And what do I get, eh? But Miss Lee's cosmetic company and her lab assistant job. No experience necessary. Good wage. Accommodation with it. Aye. Locked in a flotation tank for days on end in some fetid syrup. And when we come out, because lots of us applied, like, no face or flesh, man. And a bootin' doing the waste disposal shoot here. Presumed deed. Some kind of failed experiment, then. Oh, ta, very much. But aye, and for added insult, when a traitor took me own life, found it just didn't work. You mean Sophia's testing some sort of immortality power? Along with her own brand of facelift. Why, aye, man. Everlasting beauty. She's obviously not fully worked out yet, but she takes the best results for herself. See, I don't care what your business with her is. You can't be any more shiftless than what she is. So I'm going to go out of my way to help you. That is, after you've done something for us here, like. Very generous of you. What do you want? A bottle of that mummy preservation stuff from the Natural History Museum. Embalming fluid. Aye, for rotten flesh you can't whack it, man. The museum's pretty interesting, I'm told. So why don't you go yourself? One of them Egyptian lassies there is a bit pissed off, like, that she didn't get immortality the way she wanted it. Seeing as we've done better than her in that department, I didn't care to imagine what curse we'd get given any worse than what we've got already. You'll be fine, though, Pet. You die easily. Thanks. What? Well, my books. You see, with your lifestyle, you'd be the perfect campaign for my products. Just think, I wouldn't be needing those unsightly weapons anymore. No, but I'll probably have an unsightly face done by your bastard friends. What? Oh yes, they're all still alive.
Very much so, in fact. All I want is the artifact. Right. In your next life. We'll see. Stunt is that to pull? Let's figure it out. You don't look much like one of them. Maybe she's an eco-terrorist or something. And they wear hot pants, huh? Okay.